Bambuláčku, poznáš, co je tohle za ovoce? Je, no jasně, Kauško, kdo by ho nepoznal, to je přece jablíčko. Ano, a co tohle? Víte, co to je, holky? Já jo, hrušku přece pozná každý. No, dobře, hrušky a jabka znáte. Ale co tohle? To poznáváte? Jo, to znám, to je mango. Ano, je to mango. Ale vsadím, Bambule, že tohle ovoce určitě znát nebudete. Je, co to je, Kájuško? To jsem nikdy neviděla. Já taky ne. To je dračí ovoce, neboli pitahája. Pitahája? To zní jako kouzlo z Harryho Pottera. Pitahája! A je to. Jak asi chutná? To už se za chvilku dozvíme. Koukejte, bambuláčci, máme tady spoustu druhů ovoce z celého světa, které určitě většina z vás nezná. A my se dneska s tímto ovocem seznámíme a ochutnáme ho. Co vy na to? Jo! Tak jdeme ochutnávat! Ochutnáváme ovoce z celého světa. Longan neboli dračí oko pochází až z Číny. A proč dračí oko? Protože prý připomíná oční bulvy. Tak jsme si to oloupali a vypadá to vážně trochu jako oční bulva. Tak tady mám chutnat? Jdeme! Voní to tak svěže. Jako na Havaji. A je to dobrý, je to hodně sladký. A takový slizký. Připomínáme to trošku liči. A co to by, bambuláčku, chutná ti to? Mně to moc chutná, je to sladionký a slizonký. Takže super. Tak jdeme na další. Jo. Tohle je kaktusový fík. Je to plod kaktusu opuncie. Začal se pěstovat už před 8000 lety v Mexiku. Pokud ho uvidíte někde v přírodě, tak na něj hlavně nesahejte. Má totiž na sobě drobné trnky a mohli byste se poranit. Kaktusový fík vypadá uvnitř takhle. Jo. A voní jako? Voní jako, ukáž? Žlutý meloun. Jako jo. Trošku jako meloun, jo. Nějako fík. No, nemoc nějakou. Nic nepřipomíná. Nic, jo. Tak ho jdem zkusit. Není to špatný, je to hodně sladký. Je to štěrnětoučký. Je tam hodně semínek. Jo. Je to moc dobrý. A musíme si nechat místo i na další. Další. Jo. Tak jdeme dál. Jo. Chlebovník různolistý je strom, na kterém rostou velké ostnaté plody, které můžou vážit až 25 kilo. Uvnitř nich je tohle ovoce, kterému se říká jackfruit, a zajímavostí je, že se používá třeba i ve vegetariánské kuchyni místo masa. Jackfruit voní trochu jako kvasnice. Že bychom si něco upekli, co? Třeba chleba, viď? Má to takovou zvláštní strukturu. Teda musím říct, že to není nic moc, ale je to krásně žlutý. Není to špatný, ale jsou tady i lepší věci. Jo, přesně, ty jsi to řekla hezky. Je to trošku hořký. Jo, no právě. A sladký. Tak jdeme zkusit něco dalšího. Jo, tak já. Tohle je kvajáva a vypadá trochu jako naše hruška. Pochází až z Jižní Ameriky a má dokonce 5x víc vitamínu C než citron. A krásně voní. Tak na tohle se hodně těším, protože to vypadá jako meloun a ten mám moc ráda. A taky to nádherně voní. Jo, tak do toho. Je to dobroučký. Je to hodně kyselý. Je to dobroučký. Takový matlavý. Jo, takový moučný trochu. Strašně to krásně voní, ale moc mi to nechutná. Je to chutná. Mně v tom vadějí ty semínka. Mně tam vadějí ty pecíčky malinký, semínečka. Já taky. Džus mám mnohem radši. Já taky. Tohle je tamarind a pochází z Afriky. Uvnitř je dužina a semínka. Z dužiny se prý dělají povidla a ze semínek zase olej. Tamarind vypadá docela zajímavě. No jo. Ještě se mi ochutná. Taky ne. Já to ochutnám. Taky. To zvládne. Kauško, to chutná jako sušená švestka. Vážně? Taková dobrutka je to? Tak jdem to zkusit. Jo. 3, 2, 1, teď! Chutná to vážně jako sušená švestka. Jako sušený švestky. Není to zas tak špatný, jak to vypadá. No. Vypadá to teda hrozně, veď, Kajunko? A jinak je to moc dobroučky. Jo. Tak jdeme ochutnat něco dalšího. Dobře. Jo. Ale holky, něco hezčího. Tak jo. Ne, tohle
není okurka. Je to limetkový kaviár až z Austrálie. Chutná prý trochu jako limetka a uvnitř jsou malé perličky, které praskají v puse. Tak to chci vyzkoušet. Mňam. To jsou jako citronové kuličky. Je to hodně kyselý, ale je to dobrý. Já mě ty kuličky praskají v pusince. Chutná to trochu jako kuličky v bubble tea. Jo. Bude stejně to praská. Je to ale dobrý. Tak jdeme na něco dalšího. Tak jo, tak jdeme na to. Jo. Až tady ještě kousnu. Jaké? No. Myslíte, že tohle je jabko a dýně? Ne, jsou to hrušky. Tohle je japonská a tohle korejská. Co myslíte, budou chutnat jako ty naše? Která bude lepší? No to jsem zvědavý. Jdeme je vyzkoušet. Začneme japonskou. Ano. Jo. Tak jdeme. Chutná jako hruška, ale méně sladká. Tak vám dá. Ano, ale je to dobrý. Teď jdu zkusit tu druhou. Já taky. Já taky. Ta je mnohem sladší. Jo. Za mě je lepší korejská hruška. Korejská je výborná. Asijské hrušky jsou super. Jo. Já. Dračí ovoce neboli pitahaya roste na kaktusech, které mají krásné vonavé květy. Název pitahaya vymysleli Indiáni a znamená to šupinaté ovoce. Existuje několik druhů, ale my tady máme žluté a červené s bílou dužinou. Nejprve ochutnáme ten červený. Tak do toho! Na zdraví! Na zdraví! Anitko, dáš mi ochutnat? Samozřejmě. Připomíná mi to kiwi, asi tím, že tam jsou ty zrníčka. Jo. Takový trošku nevýrazný. Malinko. Ale mě to hodně chutná. Jo. Není to špatný. A teď jdeme na to žlutý. Jo. Jo. Tady máš bambuláčku? To mi chutná víc, to je sladší. Mně sladší? Mně asi víc chutná tohle. Jo? To je sladionký. Mně to žlutý. Mně ten žlutý taky víc chutná, Kauško. Jdeme na další ovoce. Jdeme dál. Rambutan je ovoce, které vypadá trochu jako chlupatá kulička. Roste na stromě, který se dá pěstovat i u nás, ale nevyrostou vám na něm žádné plody. Rambutan zevnitř vypadá takhle a to se jí. Tak to jdeme ochutnat. Jdeme. Tak je. Já. Mňam. Ten je sladký. Mňamka. Mně to připomíná trochu kokos. Je, to máš pravdu, malinko ho tam taky cítím. Kokos skřížený sliči. Tohle doporučuju. Tak budeme zkusit něco dalšího? Jasně. Já? Tohle je mochyně peruánská. Pochází až z Jižní Ameriky a tam ji říkají třešeň Inků. Lampionku, lampionku, posvít nám na cestu. Kájo, ten lampionek tě asi moc neposvítí. To nevadí. Yeah. To je ale hodně dobrý. No to mi moc chutná. Hodně sladký. A kyselý. Jo. Ano, jo. Chutná to trochu jako bonbon. No. Doporučujeme. A jdeme ochutnávat dál. Jo. Tohle ovoce, které vypadá trochu jako maličkatý pomerančík, je kumkvat. Pochází z východní Asie a na rozdíl od pomeranče se jí i se slupkou. Takže neloupat. Tady máme kumkvat, takový malinkatý pomerančíček přesně pro bambuláčky. Tak to zkusíme? Jo, jo. Tak na nás počkej bambuláčku. Jo, ne, bambuláčku čekej. Já už mám na to chuť. Tak do toho. Chutná to jako opravdu malinkatý pomerančík. Trošinku, že jo? To je hodně dobrý. No, moc. A trošku mě to zaštipalo i v nose. No. A já už jsem zvědavý, co tam máme dál, holky. Tohle je salak. Roste na palmě a taky se mu říká hadí ovoce. A víte proč? Ano, protože jeho slupka vypadá trochu jako hadí kůže. Tak snad nebude chutnat jako had. Salak vypadá tak trochu jako česnek. Tady jeden stroužek. Děkuju. Snad nebude chutnat jako tady česnek. Tady druhý a rozdělí se s bambuláčkem. Jo, děkuju. Tak do toho. Tohle se v celku bojím. Já neboj. Taky. Chutná to trochu jako hruška, mi přijde. Ne, mně to nechutná. Nechutná? Ne. Já v tom taky cítím malinko. Jo, jo, hruštičku. Tak zkusíme něco dalšího? Jo. Tak já. Tak jdeme na to. Tohle ovoce k nám dorazilo až z Indonésie. Jmenuje se mangostan a uvnitř jsou plátky, které se jí. Je jich tam vždycky 4 až 7. Předem bychom měli poznat, kolik jich tam bude. A to podle téhle kytičky. Tady by jich mělo být 6. Tak to jsem zvědavá.
jak bude chutnat. Chutná ti bambuláčku? Děkuju. Tohle je ale hodně dobrý. Tohle je hodně dobrý. Je to kyselý? Je to slizký a hodně to kouře po rukách. Je to sladký a kyselý. Jo. A je to dobrý. Jo, takže mango stan zkuste. Jo. Tohle je marakuja. Možná, že už jste ji u nás v obchodě viděli. Ale věděli jste, že existuje i žlutá a oranžová? Já teda ne. A jsem zvědavá, jak všechny budou chutnat. Jako první ochutnáme tuhle fialovou. To je hodně kyselá. Je hodně kyselá. Je kyselá. Ale dobrá. Mňam. Tak teď jdeme na tu žlutou. Ano, ta bude sladší. Je trochu sladší. A jsou to takový semínka obalený v takový šťávečce. Je to dobrý. A teď poslední oranžovou. Jo. To je jak semafor. Černý semínka. Těch se nejvíc bojím. Jo. To je výborná. Jo. To si dám ještě. Jo. Tak za mě je nejlepší oranžová. Za mě taky, Kauško. Za mě fialová. Jo. Oranžová. Za mě oranžová. Takže třikrát oranžová a jednou fialová. Jo. I o papáje jste už možná slyšeli. U nás se prodává hlavně kandovaná. Na první pohled vypadá trochu jako tykev a má uvnitř semínka, která prý hodně pálí a tak se používají místo pepře. Tak jsme si ji vydlabali a jdeme ji ochutnat. Jo. Tak do toho, pořádně si nabér. To je hodně sladký. Jo. Na mě možná až trošku moc. Na mě ne. Kauško. Je moc dobrá. To je mega sladký. Takže to vychutná bambuláčku. Je to moc chutná, Kajunko. A vám, holky? Jo. A máte místo ještě na něco dalšího? Máme. Jo. Tak jo, tak máme. Jdeme dál. Tohle ovoce, které vypadá tak trochu jako rajče, je tamarilo. Pochází z pohoří Andy a existuje několik různých druhů. My tady máme oranžové a červené. Co myslíte, které nám bude chutnat víc? Tamarilo uvnitř vážně vypadá jako rajče. Jo. Tak jdeme zkusit. Jo. Tak jo. Zkusíme. Nejdřív oranžový. Jo. Rajče s něčím sladkým. No. A kyselým. S něčím smíchaným. To by to chutná? Jo. Je to taky chutná. Nám to chutná. Mě moc ne teda, ale... Kauško. Mě taky moc ne. Jdu zkusit to červený. Tak ukáž, zkusíme a šťapnu. Tohle je lepší. Je to chutná. To je sladší. Ano. A už tam není tolik sedět to rajče. No. To oranžový je víc rajčatový. Jo. Já ani nevím, který mi chutná víc. Mango Bangana Pale pochází z Indie a říká se mu král manga. Jdem vás ochutnat výsosti. Pane králi, jdou si vás dát princezny. A princ? Ano. Tak dobrou chuť, princezny. Dobrou chuť. Dobrou chuť, princi. Jste dobrý, pane králi. Jste trochu kyselý, ale dobrý. Pane králi, jste výborný. A nádherně voníte. Moc děkujeme, pane králi. Moc jsme si na vás pochutnali, ale jste trošku kyselější. Malinko, ale malinko kyselější. Ale to dobrý. Vůbec nevadí. Per. Máme tady další parádní obrázky od vás! Tenhle obrázek máme od Lej a jsme na něm s krásnou velikou barevnou duhou. I na tomto obrázku jsme s krásnou duhou a je od úžasné malířky Aličky. Esterka nás nakreslila na výpravě za dinosaury a její obrázek je moc hezký. V našem studiu nás namalovala další skvělá bambulka Eliška. Izabelka ozdobila svůj obrázek bambulkami a moc nám to na něm sluší. Emička namalovala svůj obrázek vodovkami a jsme na něm venku na trávě. S princeznou Kájou mě u hradu nakreslila další šikulka Zuzanka. Tyto obrázky se mi moc líbí a jsou od Kristýnky a Vanesky z Plzně. Svůj obrázek ozdobila Lilianka spoustou samolepek a je bambulkózní. Bambuláčka s bambulkami vytvořil Davídek a moc se mu povedl. Na tomto obrázku máme roztomilá očka a je od 5leté Lily. I Tereska si dala se svým obrázkem velikou práci a jsme na něm taky my dva. S kouzelným tobogánem nás krásně namalovala 8letá Věrka. Tento obrázek nám poslala Ninka a roztomile se na něm smějeme. Máme tady další obrázek s námi a s obří duhou a je od Jirky.
I Stelinka nás nakreslila s duhou a navíc obrázek ozdobila bambulkami. S naším logem a srdíčkem nás bambulkově namalovala 5letá Anička. Na tomto obrázku na bambuláčka prší a na mě svítí sluníčko a je od Luizy. Tento obrázek se mi moc líbí a vytvořila ho pro nás 5letá Olivie. A jako poslední tady máme nás dva na špejli a vytvořila nás Eliška se svou maminkou. Moc vám děkujeme! Chceš nám taky poslat obrázek? Pošli nám ho na adresu, kterou právě teď vidíš na displeji. Těšíme se na vaše další obrázky! Tak to bylo hodně zajímavý. Nikdy by mě nenapadlo, že ochutnám ovoce třeba až z Japonska. Je, anebo ovoce, které má slupku jako hadí kůži. Já jsem zase nevěděla, že existují 3 druhy marakuji. Znala jsem jenom jednu. Já jsem to nechtěla říkat, ale tamarind vypadá trošku jako hovínko. Ale je i docela dobrý. Určitě vám doporučujeme všechno tohle ovoce vyzkoušet. Poznáte nové chutě a při ochutnávce si užijete spoustu legrace. Pokud se vám naše ochutnávka líbila, budeme moc rádi, když nám dáte odběr a lajčík. Do komentářů nám napište, které ovoce vám z dnešní ochutnávky přišlo nejzajímavější. A to už je pro dnešek všechno. Na závěr bychom vám chtěli moc poděkovat, že chodíte na naše bambulkové show. Jsme moc rádi, že se vám líbí. Pokud jste na naší show ještě nebyli a chtěli byste přijít, vstupenky a města, do kterých přijedeme, najdete na www.akcičky.cz. Uvidíme se tam, a nebo u příštího videa. Do té doby se mějte bambulkově. Ahoj!